Se to tady líbí. To bylo si, že jsme na kafe. Takže čus. Jsem to posedal. Všechno, proč takhle mluvíš? Takže čus, co to jako je? Takže na zadlení právě jsme přijeli na Sicílii. Takže čau. Před chvílí jsme přišli do našeho ubytování v Sicílii. To bylo docela dobrý, ale já jsem docela jel. A ty? Dobrý, no to seru. Ale proč? Já jsem to dělal schválně úplně. První restaurace nám nevyšla, takže jdeme hledat jinou. A tam jsme potřebovali rezervace a to jsme my neměli. Což je škoda, protože tam měli úplně hezký margarity na fotkách na Google mapách, takže to doufám, že tam budou mít někdy volno. To fakt už takhle. No. Čau. Some breakfast? Yeah. Tak jaký to máš? Už jsme to ochutnali, je to dobrý. A já jsem si myslela, že mám čokorolku a mám nějakou pizzarolku. Já to milu teď skromný. Jo. Máme tady totální sunshine. A prej mělo být oblačno. Já jsem to vymanifestovala. Jsme na kafíčku. Nevím, jestli to bylo teda slyšet, jsme na kafi. Tady art a mají to tady skoro všude. Už jsme došli k mořu. Jsou krásně obroušený. Počkej. Mám úplně zlitou botu, zlitej rukáv, ale jinak to všechno v pohodě. Ale jinak totální chill? Jinak totální chill. To mě by vyhovovalo. Všichni jsou tady oblečení, prostě úplně mají bundy, šály, protože tady je pro ně asi hrozná zima, ale pro nás, jako mě třeba úplně mega vedro. Máme teplíčko. Jo. Ty prostřed bych.
nádhera. Tam jsou pistacíky. Tam je prostě půl litr kolik. Jsme byli nakoupit. Konečně mám vodu. A koupili jsme si véčů. Yeah. Právě jsme si šli koupit pomeranč a mandarinku a ten pán nám to dal zadarmo. No jo, hodný pán, ale jo, a nechtěl si vzít ani to, co jsme mu chtěli dát. To je tak krásný, koukejte, jak je to nádherný. Ještě s listem, takže je to lepší určitě. Mňam. Mňam. Počkej, jo, už. Kožišu. A normálně tady mají fialový květáky. To jsem ještě neviděla. Nechci přehánět, ale tohle byste měli zkusit. Má úplně úžasnou tu texturu, hrozně dobře se žvejká a chuťově je mega dobrá. Úplně sladoučka, ale ne zase jako úplně nejvíc, ale je výborná. Tady je ten fialový květák. Říkáš na to mandarinku? Takže mandarinka hodně luxusní. Hodně luxusní. To jsou asi lepší neměli. Jo, no. To říkám, že vždycky v každém. Zajďte si na Sicílii do Katánie. Ano. Byly fakt mega dobrý. Shoutout místní farmář, který nám dal ovocíčko zadarmo. Shoutout. Takový hodňoučkej. Hodňoučkej dědeček i anglicky mluvil. Jo. Což tady jakoby moc teda zatím anglicky nemluví, no, jak jde. Je to takový hodně náhodný. Jo. Ciao bello, mám tu fantu. Arancina rosa. Doufám, že to bude dobré. Koupili jsme si nějaký jídlo, risotto, takže snad to bude dobrý, protože jsme vůbec nerozuměli, co říkali. Nějaký indický. Vypadá to jako risotto. Takže teďka jsme po šlofíkovi. Já jsem si dala takovýho šloufa. Dodržujeme tady jejich siestu samozřejmě. A teďka už jdeme zase to. Už se ochladilo, takže jsme si vzali bundy. A teďka procházíme takovou pěknou ulicí, kde jsou restaurace. A je to taky moc hezký. A jdeme k katedrále. Takže já mám wild strawberry a nějakou tatamisu, já vybrat jako tiramisu. A Matěj má lemon a roasted pistachio. Yeah. Dneska poprvé vidíme Etnu. Ty jsi nějaký mekáč? Co to tu máme za výborný véču. Mňam. Ještě si tady dipuju zbytky pici tady v kury humusu. Mňam. Dobrou chuť. A uvidíme si zítra. Tak už je další den, teďka ráno jsme byli na trzích, tam jsme si koupili datle a ochutnali jsme tu jednu olivu. Ta byla moc dobrá a teďka půjdeme na snídani někam do pekárny. Jo, tak tady už to je a pak jedeme do Syrakusy a tam se možná i vykoupem. Dáme takovou otužovačku. Tady býval amfiteátr.
Ukaž, ty už jsi snědl. No, ale... Pistáciový. Jo. Piccolo. Piccolo. Mama. Že jo, máme úplně nádherný sluníčko. A voní to tady zase. Všude to voní. To je úplně neuvěřitelný sluníčko. A je tady zase teplo. Jenom trošku fouká, jak jsou možná jsou hrozně velký vlny. Už se těším, až půjdu do vody. Chábři. Hledáme, kdyby jsme se tak najedli, protože jsme ještě nenašli takovou plážičku, která by, jako, kdyby se dalo dobře vykoupat. A, nebo teda jednu jsme našli, ale teďka jsme prostě šli jinam. A nevíme, kam se budeme najíst, aby jsme to stihli před siestou, protože pak bychom jako asi měli hlad už. Tak snad něco najdeme. Už jdeme z oběda a teďka jdeme konečně na tu pláž. Doufám, že tam bude to sluníčko, protože už je docela zase zima a jsem unavený, šla bych si dát šloufa. Siestičku. Siestičku. Doufám. To je takový stav. Cože? Kdyby viděla ta holka, jak podle mě vždycky doma. Tak běž. No, moje Jinko by tady to tady. Utíkej! To by se dalo dobře úplně to, tady plavat. O, to je studený. Víš na ty kameny? Já utíkám. Ty už nechceš. Co máš? Perfektnější kamen. Cože? Kam jdeš? Ale Finka tady loví šutry. Cože? Teď je napej. Co jsem zaváhl? Oh shit. Je to docela teplý, co? Je to špatný jako. Jakože je to studený, ale... To je hustý. To je hezké. Nemáš? Běž, utíkej, já to stihnu. Nice. Kam jinak ukáž? Nice. Jdeme zima nás. Nebo mě. Už jsme na pokoji, asi jsme vyřízený, jdeme si dát večeři a jdeme se koukat na nějaký film a jdeme spát.
Takže čau zítra. Čau. Snažíš až moc. Jakož je Matěj nemocný, tak si tady šel lehnout do svého zařízení. Tada! Normálně jsou tady i nabíječky. V tomhle tom, v čem teďka sedí, tam je prostě nabíječka. Nechápu. Hodně hustý. No, tady máme výhled na moře. Krása. Jo, můžeš. A zrovna se ti to povedlo docela. Ne, tak ne. První. Už se vracíme z pláže. Nevím, kam půjdeme teďka, ale jdeme někam na jídlo. Matěj ještě volá s mamkou a víc, já mám tady v ruce plavky, protože ještě furt neuschly. A nevím, jestli uschnou, ale tak ještě chvilku já tady povětrám. A jdem, mně se nechce domů. Pejču. To je totální mňamka. Toto a toto je toto. To je tohle. To jsem ještě neviděla. Už tady čekáme na lavičce před hradem a jenom tak jako čekáme, až už budeme moci jít na bus, aby jsme mohli jít na letiště. Protože celý den jsme na nohou, už jsme unavený. Že? Už se trošku těšíme, až si sedneme někam víc na letiště. In case of a loss of cabin pressure, masks like this will drop automatically from the